Tak to polož ty klidně tu otázku. Ne, zajímá nás úplně všechny, že jsme viděli vyjádření trenéra Svědíka. Mě zajímá právě tady, když tady máme bombardáčka, jak to probíhalo, protože 2-0 vedeš, červená, nebudem si nic nalhávat, trenér Svědík je slyšet během zápasu, je slyšet i jako, že bych řekl hodně nahlas i s různýma slovama, tak by mě zajímalo, jak to vypadalo v zápase, když jste přišli do kabiny. Jako. Možná můžeme začít ještě tím, jak to vypadalo o poločase. To bylo jako v pohodě. Poločas musel být horší, super, jen tak dál. Tak to tě, kamaráde, vyberu za milu. Protože ne, my jsme poločas vedli 1-0, vlastně nedali jsme penaltu ještě. A přišli jsme do kabiny a začal, že rachot, nadávat, že to je málo, že to je špatný. Tak jsme se na sebe jenom dívali v té šatně. No a přišli jsme do druhého poločasu, dali jsme na 2-0. No a pak to šlo z kopce. No, ty jsi zmiňoval tu penaltu, kterou nedal Jurečka, Vojtěch Vorel vychytal právě toho střelce, ale ještě tam byla jedna situace, která tuším byla někdy na konci toho druhého poločasu ve 44. Možná bych poprosil Petra, aby popsal, tohle se byla šance Milana Petrželi, střela taková, že jako z dálky, ale asi jakoby i Milda nad tím přemýšlí, tady mohl si jít pro penaltu mimochodem, aspoň já bych teda spadl. To já nedělám. Ale za mě všechno v pořádku a myslím si, že hodně fotbalistů by to dávalo na zadek. A tady je vidět, že ta střela byla prostě dobrá, to byl jako fantastický zákrok Gološa, takže jako útočníka, fantastického bývalého útočníka, jako jsem byl já, tak tě musím pochválit, že jsi to udělal dobře. Děkuju. Víš, lidi tleskajou. Lidi tleskajou, že co tady sami staří, si mě pamatují. Sami staří. Já se omlouvám, tak jasné, nejsem tady úplně všichni 50 let. No a tak dobře, a teď se teda k tomu dostaneme, že to byla ta šance, a teď se dostávám teda do té šatny. Po. Jak to teda je? Tak já si to představuji, to skončilo, to písnu, teď ještě byly nějaký rozhovory, teď tam stojí ty naše reportéři, že to strašný úplně po tu chvíli. A teď tam jdeš a co? No ne, tak on nedonde do po zápase do šatny, že? Nedonde? Ne. Nedojde. Ne, to já ti rozumím. Jo. Já ti rozumím. Jo, že jo. Konečně normální host. On nejde do šatny. Ne, on sedí v té své šatně, že? A hlava dole a přemýšlí nad tím. O to možná lepší, ale čo? No. No a vy jste, a co tak dobře, a co jste dělali vy? To, že my jsme jako, že taky naštvaní a prostě díváme se jeden na druhý, jo, a taky ticho, nikdo nic neříká. My sprchujeme se, jdem do autobusu a jedem dom. Máte něco na jídlo tam? Máme, pizzu. Pizzu? A to tě ani nechutná, ne? Vlastně. Tak ono se to jí docela často. To přebije hned, to zapomeneš. Takže. Tomu jste říkali, že jste hráli na pizzu. Dobré, na Slávistu, vole. Jo, jo. Ten sedl. Ten sedl, dobré. Mm. Pak teda, když teda tohleto rozjímání nad tou pizzou, v podstatě jako pomalu, ale konec. Ne, tak to tě nechutná ta pizza. No to chápu, to jsme si řekli. Ale stejně, sprcha to už proběhlo, prostě jste jako utřený, předpokládám. Mm-hmm. To blíkáte a spolu ale jedete do toho autobusu. Jo. A tam už promluvíte, že by si vzal, já bych si to představil, že si vezme mikrofon, tak nevím, ne, že jo. Ne, on je potichu furt, že? Tak sedí vepředu, má své místo tam a dívá se z okna dopředu, jak to jede. Počítá kiláky. Taky mu to prostě v té hlavě šrotuje, že? Co udělal špatně on, nebo co my jsme udělali špatně. A kudy jste jeli z těch Budějovic? No, moje po dálnici. Přes Brno, voli. Tábor. Kolem Brna. No a kdy teda jako promluvil s váma? Ještě ne, od té doby ne. No dneska, jako pondělí večer, zítra máte volno, takže předpokládám, že ještě vám nebude ani zítra nějak volat. Takže ta chvíle chá teprve přijde, jo? Čeká se do středy. Do středy. A ono to je dobře, ono to v tobě vybublá. Jo, musíš se trošku sklidnit. Ty si s někým provoláš, ze svojo něco probereš, jo? Ono se to s kým? Ze svojo, jako ze ženou nebo s přítelkyní, já nevím, jak má babu? Má, mlado. Mlado? O 14 let mladší, než je on. Ty, já jsem se řekl, že má 14. Takže ono to jako, necháš to ustát a, hele, pojďme si zase říct, tam je tak skvělá práce, co tam ve Slovácku za poslední dva roky, nebo ne, za poslední. Tím jsem to chtěl, ale povídej. Jsou na tom dobře. No. Tím jsem to chtěl uzavřít a zeptat se vlastně Davida, jak vnímá
obzvlášť před tím, že v dalším kole pochopitelně utkání Slovácka s Viktorií bude největším šlágrem toho kola. Tak jak moc vnímá fatálně tuhle tu ztrátu na Dynamu, kde opravdu v 70. minutě vedeš 2-0 navíc proti 10. Mně to přijde jako, že prostě je to tak jako smůla spíš než něco asi zásadní. Tak my jsme si volali a právě... Takže počkej, on díval z toho autobusu, jo? Ne, asi až druhý den, myslím. Ale právě jsme říkali, že to jsme ještě nikdy nezažili, že by někdo ve 2-0 proti 10 a otočil to na 2-3. Já samozřejmě Milanovi fandím strašně moc, ale tady ta ztráta mi samozřejmě nemrzí kvůli Plzni, takže my jsme samozřejmě rádi. A vlastně teďko je Plzeň hraje na Slovácku a my jsme vyhráli 6-0 a loni to bylo taky, jsme vyhráli v Teplicích 7-0. Přijeli jsme na Slovácko, že tam vylupeme, dostali jsme bura, takže doufám, že se historie nebude opakovat a že tentokrát Plzeň to zvládne. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.